Přátelé, já vás zdravím. Tarot a sebepoznání se může týkat jednotlivců, ale také vztahu. Jo, lze se zeptat, jak je na tom určitá dvojice. Například tehdy, když nemáte prostor na postavení horoskopu, vztahového, součtového, který to řekne velmi mnoho o dvou lidech. A je to určitá zkratka, je to určitá redukce. Ale může to být také velmi dobrá nápověda. A i někdy, když si z horoskopu nejsem úplně jistý, kudy se to vydá, kam to půjde, nebo kam to má jít, nebo co je správně, tak se těch karet ptám docela rád. Jo, hele, co ti dva? A ten tarot odpověď dá vždycky. A v podstatě záleží i na vývojovém stupni toho tazatele, jakou odpověď unese. Jo? Tarot tam dá člověku odpověď nezřídka, kdy takovou trochu jako konfrontující zlatíčka, vy dva jste na tom takhle. No. Tak vám to chci ukázat, jak to funguje. Trochu vás povzbudit pro tarot, případně o důvod víc, kdo byste chtěli navštívit ten můj kurz víkendový Tarotu Rider-Waite koncem listopadu, začátkem ledna nebo začátkem února, tak tam se tohle budeme učit. Jo? Hele, odpustí mi žena, když tady se budu ptát na náš vztah. Je to naše soukromí. Hele, jestli tu vyjde nějaká blbá odpověď, tak to video neuvidíte, jo? Prostě ho nezveřejním, protože ne, to bych doma schytal hrozně. Jo? To si žena nezaslouží. A nemluví o tom, že se máme moc rádi. A když jsme spolu, tak to generuje zážitky nesmírné krásy. Takže nepředpokládám, že by nás tarot potopil. Ale jestli nás potopí, tak moje chyba. Kdo se moc ptá, moc se dozví, jo? Hele, jdeme na to. Karty, takže tady moje maličko, Tonda Baudiš, má milovaná Monika. Jaké je to naše spojení? Co naše spojení generuje? Případně co nejlepšího může vytvořit naše spojení? Uvidíme. Brum, aplikace Galaxy Tarot. Omlouvám se, že netahám karty tady na stole, ale já to rád používám v mobilu. Přesně mám velmi dobré zkušenosti. Dáme nové čtení. Já vykládám na dvě karty, protože jedna je málo a tři jsou na mě moc. Ha! Bom, takže go directly to spread, go directly to reading, jde přímo na čtení, ano. Dvě karty. Kuk, kuk. Jaj, tohle vyšlo. No teda. Fakt jo. Ach jo. No, dobře. Dobře, dobře, dobře. Pravdu na stůl. Vyšla čtyřka velké arkány. The Emperor, císař. Ta karta pravděpodobně popisuje mě, ale může se týkat i Moniky. Může ukazovat na naší tvrdost, kdy my jsme hodně prostě ponoření v výkonu, jo, v těch funkcích. Jo, třeba vydělat, nájem zaplatit, děti, aby si uklízeli v pokoji, když si tam neuklízej, pračka, vypráno, myčka, na nádobí vyndáno, jo, tak jsme tady dostali takovou zpětnou vazbu, že to možná trochu jako přeháníme. Jo, s tou výkonností, správností, no.
Tak miláčku, má krásná, možná můžeme mít doma i trochu nepořádek, jo? Si myslej karty. A ta druhá karta, to je trojka holí. Jo, ta karta nás popisuje výstižně, protože Monika je blíženec, já jsem střelec. Já za sebou mám prostě ty roky v Řecku a ve Španělsku. Monika žila, pracovala 6 let v Itálii na ostrově Ischie a v Neapoli, Miláně. My jsme hodně byli rozcestovaní a ten vektor toho cestování tam nějak jede dál. Jo, takže nám to cestování prostě jako jde a každou chvíli jsme někde. No, tak to je docela milá odpověď. Karty, děkujem. Jo, musím potvrdit, že se v tom vidím, nás v tom vidím, ale takhle se můžete zeptat i vy, jo, s touhle aplikací Galaxy Tarot. Ty by měli platit mi za to, že jim tady dělám za to reklamu. Není to moje aplikace, radši bych si postavil vlastní, protože tady u tý dávají předplatný od za rok 800 na rok, to je hodně. Ale pro mě to tu cenu má, proto používám každý den. Jo? Uvidíme. Radši bych si postavil vlastní nějakou a dával to za jedno Ečko. To by bylo jednodušší. Hele, a s kým z vás se setkám v tom kurzu tarotovém? Moc se těším. Vidím to v té první skupině 10 lidí, v druhé skupině 10 lidí. A těch 78 karet vás tam budu učit. Pečlivě, podrobně. Děkuju, že jste se dívali. Popis k videu najdete v popisu videa. A moc vás zdravím. Tonda Baudyš.